letu v Nizozemsku uskuteční také mistrovství světa v Dubaji, konkrétně od 15. do 19. prosince a tam postoupí pouze finalisté mistrovství Evropy, takže to bude samozřejmě nesmírně těžké. Jinak pro upřesnění mistrovství Evropy v krátkém bazénu se koná od 24. listopadu. My už sledujeme další finálový závod, a to konkrétně 50 metrů prsa mužů. V první dráze Jan Kutil, Slavia Plzeň. Druhá dráha Patrik Davídek, taktéž ten samý oddíl ze západu Čech. Třetí dráha a nejrychlejší čas v rozplavbách Daniel Vácval, Slavia Trenčín, slovenský závodník, tedy patří mezi favority. Vedle něj stojí jeho krajan z Dukly Banská Bystrica Matěj Kuchár, pak už Ondřej Smetana, neboli jihlavský plavecký klub Axis. No a šestá dráha Petr Bartůněk, Chemička Ústí, možná vůbec největší favorit, který ale neplaval tak dobře v rozplavbě. Vidíme, jak si poradí v poledním finále. Start má výborný. Takže určitě sledujme šestou dráhu, protože tam není žádný outsider, ale naopak A obrací na český rekordman Petr Bartůněk na prvním místě v šesté dráze. Čas 26,84, to je český rekord, 27,32 rekord meetingu. Uvidíme, co to bude dnes. A Petr Bartůněk vítězí časem 28,04. 28,04. Limit na mistrovství Evropy 27 rovných, neboli 27,27, ten mírnější, takže limit to nebyl, ale čas docela solidní. Petr Bartůněk potvrdil roli ústředního favorita této rozplavby. A Petr Bartůněk také patří do devítky plavců, kteří nemusí plnit limity, takže opět plave z plného tréninku a jeho vrchol přijde až za 14 dní v nizozemském Eindhovenu. Je to přesně tak, ta devítka je tak zvaně hájena, protože samozřejmě nejde o to, aby zaplavali tady na Velké ceně Brna ty nejlepší časy, ale až na mistrovství Evropy. Petr Bartůněk odrazil slovenský dvojblok, druhý Vácval, třetí Kuchár, takže 50 prsa vyhrál český rekordman Petr Bartůněk, řád velmi talentované mladé závodnice. Zmiňovali jsme finále Simony Baumertové na letošním mistrovství Evropy v Budapešti. Ještě bych přidala, že druhou finalistkou byla právě Barbora Závodová, která byla 8. na 400 metrů polohový závod. Teď už se budeme věnovat další zajímavé disciplíně. 50 metrů motýlek. Zúčastní se jí borec, který se nám předvedl na 50 metrů prsa, tedy vítěz této distance Petr Bartůněk z Chemičky Ústí. Druhá dráha, jeden z největších favoritů Martin Werner, Kometa Brno. Třetí dráha Norbert Trudman, 20-letý Slovák z Vitalu Bratislava, zaplaval nejrychlejší čas v rozplavbách. Čtvrtá dráha Roman Kučík, jeho krajan z Dukly Banská Bystrica. Pátá dráha Emil Penning, VKS Šlonsk Wroclaw. No a šestá dráha Tomáš Plevko, SK Česmeni Žatec. Uvidíme tedy 50 metrů motýlek, rekord. Velké ceny drží z loňského roku Martin Werner, 24,02, český rekord Michal Rubáček, 22,81, taktéž z loňského roku limit je 23,41, potažmo 23,64. Sledujme tedy tento krátký závod. Ve druhé dráze za to bere opravdu skvěle Martin Werner. Martin Werner plave dobře, Tomáš Plevko v šesté, ale nebude mu to stočit. Martin Werner, druhý Plevko, třetí Trudman, 24,39. Tolik tedy čas, který zaplaval domácí Martin Werner. 24,39 rekord meetingu, 24,02, takže solidní čas podání Martina Wernera, který je taktéž členem reprezentačního družstva A, takže pojede na mistrovství Evropy do Eindhovenu. Martin je především crawler, i když 50 motýlek plave jako doplňkovou disciplínu. Bude se soustředit hlavně na 100 metrů volný způsob, který se zde plave zítra. Martin Werner tedy obhájil loňské vítězství na Velké ceně Brna v čase 24,39. V loni to bylo v těch
neoprenových plavkách přece jenom o něco rychlejší, ale i tak solidní čas v loni plaval Martin Werner 24:0. Lenka Jarošová, Michal Rubáček, Martin Werner, Tomáš Kučík, Jan Šefl a Petr Bartuněk. Tak aby bylo jasno, tito nemusí plnit limity na mistrovství Evropy. Teď už my jsme se v našem záznamu ze sobotního programu Velké ceny Brna trošičku posunuli, vynechali jsme 200 metrů motýlek žen, tak pouze telegraficky vyhrála Silvie Rybářová z Komety v čase 2:16:28. Teď už ale 50 volným způsobem mužů. První dráha Matěj Kuchár, Dukla, Pánská Bystrica. Druhá dráha Tomáš Plevko, SK Jazzmeni Žatec. Třetí dráha největší favorit Martin Werner, Kometa Brno, borec, který zaplaval nejlepší čas v rozplavbách 22:96. Čtvrtá dráha běloruský reprezentant Pavel Zinkevič z Minsku. Pátá dráha Roman Kučík, taktéž Dukla, Banská Bystrica jako Matěj Kuchár. No a šestá dráha Tomáš Pavlíček, KPS Ostrava. Rekord meetingu Martin Šlechta 22:14:2009. Český rekord 22:02 Martin Werner, limit je 21:94 a 22:16, tudíž na rozhraní českého rekordu. Martin Werner zatím vede ve třetí dráze a zřejmě plave pro vítězství, i když se tam hodně dotahuje ve dvojce, ale nakonec Plevko nestačil zaútočit na Wernera. 22:88. Řekl bych, že solidní čas. Martin potvrzuje svou formu a oprávněnost startu na mistrovství Evropy. On samozřejmě nepotřeboval ten limit, který je samozřejmě lepší výsledného času v tomto finále. Čas finále tedy 22:88, ten jakoby horší limit 22:16, tedy ten 99%. Martin Werner první, Tomáš Plevko útočil v závěru, ale nakonec druhý v čase 23:12, třetí Bělorus Pavel Zinkevič 23:28.